Excelsior, dámy a pánové, za dob toho podsraného covidu jsme se všichni museli nějak zabavit a jednou z mnoha alternativ byly seriály. Proto se dnes podíváme na top 5 mých oblíbených seriálů. Upozornění, není to od nejhoršího k nejlepšímu. Takže jsou to kurva prostě seriály, které já prostě teď vyjmenuju. A na pátém místě se nám umístil End of the Fucking World. Dvě postavy, které jedna z nich vypadá jako absolutní autista a druhý jako absolutní, ale absolutní magor, což on vlastně magor je. Příběh se točí o dvou velice psycho, ale velice psychotýpcích, který se jednou nespojí dohromady a utečou. Proč? Protože jejich rodiny jsou těžcí čuráci, což tak nějak je vlastně pravda. Děj se odehrává v Anglii, zapeklité Anglii, ano. Kde prostě někoho stopujete, ale on vás může klidně znásilnit. Ano, pěkně hnusná Anglie. Děj je kurevsky super a příběh taky. Jediný, co mě do prdele sere, je to, že se možná nedočkáme třetí série. Agents of S.H.I.E.L.D. První MCU seriál. Na to, že to je seriál podle komiksu, má fakt dobrý CGI, krom jistýho bleska z DCčka. Děj se točí okolo skupince agentů ze S.H.I.E.L.D., logicky, kteří se šíří různý kriminální věci, o kterých ovšem ostatní lidi tak nějak neví, což je tak nějak logický, protože je to prostě kurva S.H.I.E.L.D., že jo? Takže taková menší kriminálka S.H.I.E.L.D., jak bych to řekl, no. Mimochodem, bacha, spoiler. Je nám tady představen Phil Coulson akorát ne z minulosti, ale z toho, že ten útok na New York přežil, což je velice geniální nápad. To tento seriál je u mě velice oblíbený, protože takhle pojede nějaký komiksový seriál. No, klobouk dolů. Zaklínač. Superman Henry Cavill je prostě do prdele super. Zazí na plátě, tak jako i ostatní. Tenhle seriál je absolutně, ale absolutně geniální. Mimochodem, koukněte na to s dubbingem, protože ten dubbing je taky absolutně super, kurva, já jsem tak kačenej. Tenhle seriál je prostě fakt kurevsky dobrý. Efekty, skvělý, kamera pohybová, taky skvělá. Seriál je natočený na motivy knihy, ale nejde tam tací scénky, které odkazují přímo na hru. Seriál se okumuje okolo třech postav. Geralta, Ciri a Yennefer. Koukněte na to sami, má to jenom pár dílů, ale už se chystá druhá série a já, nevím jak vy, ale já se na ní těším fakticky hodně. Walking Dead. Myšlenka toho, že se jednou probudíte ve špitálu a kolem hří obrovská zombie apokalypsa, je prostě geniální. Máme tu postavy jako Ricka, Glenna, Carla či Maggie, o kterých život se budete vy osobně bát. To není jako v nějakým filmu, že říkáte, jo, je musí, co stane, tamhle tam obžimná, tak. Ne, tady fakt nevíte, co se kdy stane. A který smrt na ně právě zautočí. Seriál běží tak nějak 10 let a poslední epizoda bude teď v říjnu a já se na ní kurecky těším. Breaking Bad. Walter White, učitel chemie, jednoho dne dostane rakovinu, proto musí sehnat peníze pro svou rodinu, až tu nebude. Jeho bývalý žák, Jesse Pinkman, je dealer. A to jak nějak smažka. Ale o tom nikdy jindy. A jelikož je Walter chemik, spojí se, aby mohli dělat perník. Jo. Tento příběh je asi ten nejlepší seriálový příběh, který jsem kdy našel. Tento seriál kurevsky doporučuju. A doufám, že značka Breaking Bad ještě nevyhasnula. Seriál dostal hned dva spin-offy, jeden Better Call Saul, což je o právničině, a taky El Camino, což je spíš takový film, který se odehrává několik sekund po Breaking Bad. Tento seriál absolutně nejvíc doporučuji, je to možná ten nejlepší seriál, který jsem já osobně kdy viděl. OK, doufám, že se vám tohle videjko líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr a všechno možný. Napište mi do komentáře, jaký máte vy názor, jaký máte vy oblíbený seriály. A my se uvidíme u dalšího kripovského videa. Čau, koňomrdi!